Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu scéna statutárního města Teplice, memoriál doktora Frankenbergera. Rovina první kategorie na 2000 metrů odstartován, favorita Bátyron, žokej Tomáš Lukášek hned schoval za soupeře do čela dostihu se ženou Philadelphia, Ferraklos, Little Rakty, Absolut zvnějšku s Tychobrahem, pětice, koní se přetahuje o vedoucí pozici. Za nimi pak následuje Maximilion, dále jmenovaný Bátyron, společně s ním také King's Luke a pole uzavírá dvojce Albustan a Mirakton. 1600 metrů do cíle, tempa dostihu se nakonec chopil Ferraklos před Absolutem, na třetí pozici následuje Philadelphia, na čtvrté je to Little Rakty, na páté pak u bariéry Maximilion, vedle něj zvnějšku Tychobrahe, za nimi Bátyron, dále s nepatrným odstupem King's Luke, předposlední je pak Albustan a pole uzavírá Mirakton. Polovina protilehlé roviny, do cíle zbývá teď 1200 metrů, tempo rozstihu diktuje zástupce stáje Charvátová Ferraklos s žokejem Milanem Zatloukalem v sedle, na druhé pozici Absolut ze stáje Avas Izmojlov s Baržanem Murzabájevem, na třetí příčce se nachází Klisna Philadelphia, za ní čtvrtý její tréninkový kolega Little Rakty, na pátou pozici už Tomáš Lukášek posouvá Bátyrona, dále na šestém místě na bariéře následuje Maximilion, spolu s ním je tam také Tychobrahe a King's Luke, za nimi Albustan a pole stále uzavírá na poslední pozici Mirakton. Koně nabíhají do oblouku před cílovou rovinou, v čele dostihu je to Ferraklos teď po boku s Absolutem, na třetí pozici následuje Little Rakty, na čtvrtou se tlačí vnějškem Bátyron, zatím je tam pod ním zatím je tam pod ním Philadelphia, ale Bátyron už se posunul na čtvrtou příčku, koně budou točit do cílové roviny do závěrečné 400, v čele dostihu Ferraklos, Absolut, Little Rakty a zvnějšku Bátyron, za nimi pátá Philadelphia, šestý Albustan, sedmý Tychobráhe, koně ve finiši posledních 300 metrů do cíle, v čele dostihu stále teď Little Rakty středem dráhy, úplně vnějškem se snaží Bátyron přijít finišem, dále pak na bariéře Ferraklos a Absolut, posledních 150 metrů do cíle, Little Rakty ve vedení, Bátyron se snaží zaujmout vedoucí pozici, ale Little Rakty tento dostih vyhraje, Bátyron má sice silný finiš, ale bude to Little Rakty. Little Rakty je první, Bátyron druhý, Absolut třetí, čtvrtý Ferraklos a na pátém místě Albustan. Viděli jsme dnešní pátý dostih cenu statutárního města Teplice, memoriál doktora Frankenbergera, který zatím neoficiálně vyhrál kun číslo 8.